Dobrodružství na divokých vodách. O na řece Dunaj od července do srpna. Film od feeder mistra světa Déme Gábora. Film na federmethod.cz. Hladina řeky neklesla ani v červenci. Dobrá místa na břehu jsou nadále nedostupná. Rybář a jeho kamarád z dětství a společník Zoltán se pokusí najít a ulovit ryby ze člunu. I Zoltán je milovníkem Dunaje. Zbožňuje jízdu a svobodu, kterou na řece nabízí lov ryb ze člunu. Vůbec ho netrápí, když i nic nechytí. Několik kol na Dunaji ho natolik nabudí, že mu to bohatě stačí. Pozná místa, kde ryby pobývají, ale v rozvodněné, kalné řece ani tyto nefungují tak, jak jindy. V hlavním korytě je řeka mimořádně rychlá a kalná. Bere s sebou obrovské stromy. Na některých místech narušila i břeh. Osud nejsmělejších pobřežních stromů je tímto spečetěný, protože voda vymije půdu z kořenů a skončí ve vodě. Ještě se drží, ale není pochyb, kdo zvítězí. V posledních letech Zoltán chytá jen dravé ryby. Užívání vábničky a lov sumců ovládá na vysoké úrovni. Touto metodou se teď pokusí ulovit nějaké sumce. Rybář je chce chytit slom teaser, který je ozdoben na dájmy. Dobře, zastav. Ještě výše asi půl metru. Já jsem zvyklý asi ve dvoutřetinové výši. Oblý zvuk vábničky slyšet na velkou vzdálenost. Tento zvuk vzbudí pozornost okolních sumců, protože se podobá na zvuk vydaný stejnou rybou při ulovení kořisti blízko hladiny. Sonar dokonale ukazuje, jak se kolem návnady motají sumci, kteří hledají potravu. Tady jich je ještě více. Šikovně se však vyhýbají nástraze, která skrývá i háček. Podle tebe všichni jsou sumci? Všichni jsou sumci. Je tam u háčku, připluje tam a vys. Plavou kolem háčku. Vyplaval až k vábničce. Viděl jsi? Aha. Vyplaval až ke zdroji zvuku. Špic prutu nezajnalizuje žádný záběr. Z toho nestačí ani dobře vybavený člun, sonar a profesionální výbava. Na Dunaji je každý den jiný, každý den znamená novou výzvu. Co včera fungovalo, dnes už nemusí. I proto mají oba rádi tuto starou řeku. Je tam? Zoltán zachrání čest rybářů a ukáže, jak třeba vytáhnout sumce. Krásná rybička. Proti silné výbavě, kterou by mohl vytáhnout. I sumec nad 100 kg neměl velkou šanci. Sonar ukazoval i mnohem větší ryby, ale ty se vyhýbaly háčku. Přesouvají se na jiné místo, doufaje, že tam budou mít větší štěstí. Se člunem se pokusí zakotvit v korytě, což ani není tak jednoduché v tomto silném proudu.
Zaplavené rostliny na břehu jsou velmi lákavé, na kraji dokonce něco zalovilo. Rybáři se zastavili. Podívej odtud před stromů. Při keřích po celém úseku. A po ten roh dál se již nesmí hodit, jen dokud vidíš rostliny. Umělou nástrahu hozenou ke břehu najednou něco popadlo. Ten záběr se nedal pokazit. Rybě nahrává i silný proud, těžko se přitahuje do blízkosti člunu. Je to krásný zubáč. Nestává se často, že se chytí přes den v poledních hodinách. Díky. Počítali si s tím? To bylo pořádné překvapení. Dunaj vždy přináší překvapení. Mimořádně rychlá voda mě teď obdarovala krásným candátem. Plavou ke břehu za drobnými rybami a hledají potravu. Byl to jen osamělý průzkumník? Nebo má i společníky? Zoltán se rychle postaral o odpověď. Nyní zasekl on. Je tam? Brzda. Juj. Počkej, rychle vyberu. Že by to byl sumec? Je to další sumec, ale tentokrát na přívlač. Je to sumec. Iha. Není velký, ale jeho vytažení bylo mnohem větším zážitkem než tou silnou výbavou. Neustále střídají pryžové nástrahy, aby zjistili. Zda se mezi těmi rostlinami ještě skrývá nějaký dravec. Další kopnutí. Je tam. Podle mykání hlavou to bude další candát. Opravdu je a docela pěkný. Ve člunu je další ryba s ostrou zádovou ploutví. Už je docela jisté, že jich je zde více. Zabral na malou pryžovou nástrahu s nápadnou barvou. Má však šťastný den, může plavat dále. Když se jednou něco rozjede, tak člověka nic nezastaví. Když něco člověku zachutná, dává do toho stále více elánu a nadšení. A na konci je stále otázka, jaká ryba zabrala? Je to další dravá ryba, na malou gumovou nástrahu zabral boleň. Vybrat ho v takovém proudu. Není snadné uchopit takovou svalnatou, silnou rybu. Nakonec však i tato končí ve člunu. Je to starý, velký boleň. Je to stará, zkušená ryba, její místo je bez pochyby v Dunaji. A den nekončí. Dravé ryby jsou stále aktivní.
ty máš něco? Až natolik, že oba zdolávají rybu najednou. Cože? To je velká ryba. Vážně? Určitě větší než tvá. Už se raději ani nepokoušejí uhodnout, jaké ryby táhnou. Může to být cokoliv. První je určitě candát. A druhá... Je zde tolik candátů, že je už ani neumím spočítat. Takový den... I Zoltán chytil candáta. Jsou stejně velké. Podívej na milimetr stejné. Jsou to pravděpodobně sourozenci z jednoho neresu. Jak slunce vyšlo zpoza mraku, jak se dostávalo stále výše. Tak přestaly záběry pobřežních lovců z jedné vteřiny na druhou. Vůbec toho však nelitovali, protože byli v pravý čas na správném místě. Přesně tehdy, když Dunaj rozdával své dary. Byl to nezapomenutelný den plný sumců, candátů a bolenů. Srpen. První paprsky vycházejícího slunce již našly rybáře na břehu. Spěchal, aby mohl nahazovat v nejlepším čase, brzy ráno. Ta na nové místo vede přes hustý lužní les. Nedávno byla hladina Dunaje ještě takto vysoko, řeka zaplavila celý les. Rybář si teď vyhlédl místo, kde se za kamenným násypem zpomaluje voda. Rychle zamíchá krmivo, přidá i chutné, velké pochoutky. A kdo chce vzbudit pozornost větších ryb z okolí? To malá větev signalizuje aktuální výšku hladiny. Dunaj se opět rozvodnívá. Očividně se spěchá do záplavové oblasti. Rybář už tuší, že to nebude dlouhé rybaření, protože se snadno může dostat do pasti. Pokud se za ním vylije řeka, musí utíkat. Stále silnější proud však žene ryby do klidnějších částí. Dostanou chutné krmivo. Základ tvoří velké koule nahozené silným prutem. Co může očekávat v rozvodněné kalné řece? Co může ulovit? Těžká otázka. Z hlediska lovu ryb to není nejlepší období, ale právě teď můžeme potkat ryby, které bychom jindy neměli šanci vidět. Ve zpomalené vodě před lovným místem. Lze vyzkoušet i montáže pro stojaté vody a pop-up návnady. Naplněné metod krmítko nahazuje do středu základního krmení, kde je hloubka 6-7 metrů.
Žebrované krmítko s velkou koulí zase nahazuje do blízkosti zaplavených malých topolů. Zde je hloubka vody možná jen 1,15 metru. Které místo bude úspěšnější? Zanedlouho se uvidí. Rozvodněná řeka opět zaplavila životodárnou vodou všechny vedlejší a mrtvá ramena. Kam člověk koukne, všude je voda, voda a voda. To však nepotěší každého. I mravenci se snaží najít výše, bezpečnější místo, kde je již rozvodněná řeka neohrozí. Špic signalizuje záběr. Záběr přišel na koncovou montáž hozenou vedle zaplavených rostlin. Vyplatí se zkontrolovat brzdu, aby ryba při prudkém pohybu nepřetrhla tenký návazec. Ještě stále není jasné, co to bude. Tajemství je odhaleno. Je to velký cejn vysoký. Radost rybáře je opodstatněná. Je to kapitální nedočený dunajský cejn vysoký, který dnes ráno ani jen netušil, koho potká. Když ryba přišla z mělké vody při břehu, třeba tam opět nahodit. Možná neplavala sama. Rybačka trvá asi jen hodinu, ale voda ho už obklopila. Že by tato ryba skončila dříve, než plánoval? Suchý zůstal jen malý kopec. Jenže ryby jsou tady. Dokonce se ukázal také odvážnější kapr. Chyť mě, když to dokážeš. Každý utíká před velkou vodou. Někteří rychleji, jiní zase pomaleji. Konečně je tady další záběr. Tentokrát se na břeh dostane cejn tuponosý a pak menší cejn vysoký. Na místo metod montáže zaúčinkovala říční montáž s dlouhým návazcem a červíky. Už se nedá zůstat dále. Nemá smysl riskovat. Dunaj se zvedá tak rychle, že zaplavil i únikovou cestu. Nepočítal s tím, že se hladina za 3 hodiny zvedne o 20 cm a obklopí lovné místo.
nezbývá nic jiného, než zbalit se a odejít, dokud se dá. Všechno špatné je k něčemu dobré. Má volné odpoledne a večer. Rybář se s rodinou vydal do hlavního města. A spolu se podívali snad nejkrásnější ohňostroj všech časů. Byl to obdivuhodný pohled. Scenérie ani nemohla být krásnější, Dunaj a okolní městské části. Druhý den ráno zanechal hluk velkoměsta a opět byl na vodě. Tentokrát však neriskoval. Ze břehu ani neskusil. Se svým kamarádům Cabom nasedl do člunu. By se přesunuli na vedlejší rameno Dunaje. Seba již několik dní zakrmoval na slibném místě, kde se mu podařilo vytáhnout několik hezkých kaprů. Viděl zde i velké amury, ale na ty zatím neměl štěstí. Čekal od kamaráda radu, jako by je mohl ulovit. To vedlejší rameno dostává vodu a mnoho ryb jen při vysoké hladině Dunaje. Ale tehdy se stává jedním z nejlepších míst na okolí. I Caba se v této sezóně naučil hodně. Zpočátku pochyboval, že ochucená pryžová kukuřice může být účinnější než původní. Ryby mu však dali odpověď. Není náhoda, že na divokých vodách používáte téměř výlučně tyto návnady, když se vyberete na kapry nebo amury. Voda sice teče, ale ne tak rychle, aby odplavila toto obtížné metod krmítko. Že i zde dokonale poslouží. Právě o tom vyprávěl Caba. Byl to amur, který se vyplašil. To by chtěl nějak přilákat na háček. Klidná hladina neprozrazuje, jak rychle teče voda. Rychlost prozrazuje pařez, který plave na hladině. Caba má záběr. Zkušený rybář rychle nasměruje kapra správným směrem. Dokonalý začátek. Sotva se vešel. Šikovný kapr vyskočil z Cabových rukou, urychlil proces pouštění. No, viděli jsme už i krásnější pouštění. Doufáme, že zanedlouho bude moci opět ukázat, jak se to dělá. Hladina Dunaje je vysoká již od května, zaplavuje a dodává vodu do vedlejších a mrtvých ramen. A tak poskytoval dostatek místa pro vítr. Čerství potomci měli dost času, místa a potravy, aby se posílili. Rok 2021 zůstane pamětní. Stává se možná jen každých 10 let, že tak vysoká hladina vydrží až do srpna. Caba opět nepochybil. Čas zareagoval na rychlý záběr. Už při zaseknutí však cítil, že ryba nebude větší než předchozí. We'll be right back.
Je ti to, Sabe? Usmívající se smajlík. Špic rybářova prutu se hýbe. Rybě zjevně chutná nabídnutá. Je na čase zjistit, co to... Nic velkého. Leskáč. Tentokrát to byl cejn vysoký. Pokud chtějí chytit větší ryby, musí něco změnit. Že by metod montáž nebyla ideální do těchto podmínek? Rybář sestaví dlouhý návazec s olovem. Na konci nabízí jediný kus pryžové kukuřice z péci Cornmega. Už se tolikrát potvrdilo, že se nikdy není třeba vzdávat. Vždy třeba zkoušet, experimentovat. Pokud uděláme dobrý krok ve správný čas, ryby rychle potvrdí jeho správnost. To je síla. Po nasypání kukuřice okamžitě přišel záběr. Připlul pán okolí. Velká ryba, na kterou tak dlouho čekali. Podle mě to bude amur. Amur z divoké vody je však nevyzpytatelný. Třeba být opatrný a rozhodný zároveň. Tento je nejkritičtější moment. Nechá se nasměrovat do podběráku, nebo voda vybuchne a ryba vyskočí? Soba však není žádný začátečník. Amur neměl nárok na další kolo. Dobře, ok. Jsi chytrý. Plácneme si. To bylo hezké, Gábore. Díky. Byla to dobrá týmová práce. Na toho jsme čekali. Tento amur je tak vypasený a hrubý, jak kapr. Vidět, že to není jarní vyhublé torpédo. Vynikající forma této ryby svědčí o tom, že je za námi sezona plná potravy. Tento krátký pevný amur váží kolem 15 kg. Úloha je splněna. Amur chycen a vrácen. Hezká práce, Gábore. Gratuluji. Děkuji. Takový je dokonalý rybářský den na Dunaji. Velké dobrodružství pokračuje dál. Dunaj čeká na nás a na tebe. Produkty naleznete na federmethod.cz. Dále nezapomeňte přihlásit se k odběru videa na náš YouTube kanál. Přihlásit k odběru newsletteru na našem webu federmethod.cz. Sledovat nás na našem Instagramu, kde nás sleduje již více než 31 000 lidí. Na naší facebookové stránce. A na našem úplně novém kanálu TikTok. Všechny odkazy na naše webové stránky a sociální média jsou níže.